Dnes vám ukážu, jak pustit ovládací panely ve Windows 10, ale funguje to i ve Windows 11. Tady klikněte na vyhledávání, napište OVL a tady klikněte na ovládací panely. Takhle máme celý ovládací panely ve Windows. Kdo si pamatuje Windows 7, tak v podstatě je to podobný jak v sedmičkách, tak i ve Windows 10, tak i ve Windows 11. Tam to spustíte taky úplně stejně. Můžete si tady to nastavit jako třeba takhle ikony velké, malé, tohle asi přehlednější, nebo takhle ty kategorie. Jo, ale některé ty kategorie tam mají ty podvolby, které tady nejsou takhle vidět, takže proto vyhledávání je to lepší asi takhle. Tak a co tady máme? Centrum síťových připojení. Jo, tady si můžete prohlédnout informace o síti a nastavit si připojení. Tady vidím, že jsem připojený přes Ethernet. Když třeba budete na notebooku, tak tam budete mít, že jste připojený přes Wi-Fi. Tak, jak pojedem? Takhle dolů. Historie souborů. Tady ta možnost vám ukládá kopie souborů, takže můžete získat zpět. To nevyužívám. Nevím, klidně mi napište do komentářů, jestli někdo tady to používáte. Tak, možnosti internetu. Tohle je klasická volba ještě opravdu z Internet Exploreru. Dneska už byste měli asi v Chromu tady ty volby lepší, nebo pokud třeba jako já používáte Firefox, tak tam taky. Nebo kdo neinstaloval nic navíc, tak má ve Windowsech Microsoft Edge prohlížeč. Tak, nástroje pro správu. Na to už tady jedno video mám, takže to tady zmiňovat nebudu. Pak tady máme pracovní složky. To ani nevyužívám. Tak, abyste viděli, že ta možnost tady je. Tak pak tady máme rozpoznávání řeči. Bohužel to funguje jenom v angličtině, pro češtinu to tady ještě není. Tak, pak je tady volba systém. Tak tady jsou vidět informace o systému. Jo, Windows 10 verze 22H2. Instalován, že byl 17.6. vlastně před 5 lety. Tak co tady máme dál? Zabezpečení, údržba. Umožňuje prohlížet nejnovější zprávy a řešit problémy. Tady mám centrum synchronizace, taky nevyužívám. Hlavní panel a navigace. V podstatě v těch ovládacích panelech máte všechny možnosti, které, dalo by se říct, jsou ve Windows, tak to máte jakoby na jednom místě. Samozřejmě hlavní panel, ten si můžete spustit takhle přes tu volbu tady na tom hlavním panelu dole a tady si dáte vlast nastavení hlavního panelu a to je v podstatě to samé, co je tady. Tak, pak tady máme možnosti napájení, to se týká hlavně notebooku. Třeba jak chcete nastavit, když zavřete notebook, aby se vypnul nebo usnul nebo hibernoval. Tohle všechno tam jde. Možnosti napájení, tak oblast. Tady si můžete nastavit vlastně zemi. Tady zprávu, úvodní obrazovku, nové účty. Jo, nastavit si tady formát data, formát času a tak dále. Programy a funkce. Tak to jsou nainstalované programy. I tady rovnou z té možnosti to můžete tady odinstalovat nebo změnit. Správa barev. Tady máme telefon a modem. Jak vidíte, to je opravdu old school, ještě bych řekl skoro ještě starší než byly ty sedmičky, jo. Tónová volba, půzdní volba. Dneska už se přes vytáčený internet snad nikdo nepřipojuje. Jo, hle, zálohování obnovení Windows 7. Tak přesně je to z těch sedmiček, jak jsem říkal. Tady si můžete nastavit zálohování. Na to vám třeba udělám pak ještě samostatný video. Kdyby byl zájem. Tak, centrum usnadnění přístupu. Tím můžete v podstatě zjednodušit ovládání počítače. Používat počítač bez obrazovky, optimalizovat pro slepotu. Nastavit zřetelnější zobrazení, používat bez myši nebo klávesnice, usnadnit používání myši, usnadnit používání klávesnice, použít text nebo vizuální alternativy zvuků,
usnadnit zaměření na úkoly, usnadnit používání dotekové ovládání tabletu. No, zajímavý. Java, programovací jazyk, ten už mám pocit, taky není podporovaný. Tak možnosti průzkumníka souborů, tomu bych asi taky věnoval samostatný video. Jo, ale já třeba hlavně to dělám, že si dám vždycky po instalaci, aby se mi zobrazovaly skryté soubory, složky a jednotky. Tak pro klasické uživatele to asi není, ale vy jako administrátor pak vidíte tam, jaké složky třeba tam jsou zbytečné, které se vytvářejí po aktualizaci Windowsu a může to zabrat třeba i 10 GB, takže to je dobrý, to mít zobrazení a pak to smazat. Tak tady máme obnovení. Tak můžete vytvořit jednotku pro obnovení, spustit nástroj obnovení systému nebo konfigurovat nástroj obnovení systému. Prostory úložišť, spravovat prostory úložiště. Jo, tady tou možností můžete si tam vytvořit podjednotky a pak ty soubory, které máte důležitý, ukládat na více míst. Já používám NAS, což je vlastně záloha. Máme to sice hlavně jako na jako multimediální zařízení, ale i na tu zálohu taky. Tak co tady máme? Správce pověření. Webová hesla, tak ty vám samozřejmě smažu. Tak správa přihlašovací údaje. Tady pak vidíte všechna hesla, přes který se přihlašujete. Jo, sice jsou zašifrovaný, ale měly by se taky dát zobrazit. Úložná technologie Rapid Intel. Nevyužívám zařízení a tiskárny. Tak tady vidíte, co všechno tady máme připojeného tady k tomu zařízení. Síťovou tiskárnu, televizi, klávesnici, gamepad, mikrofon, ten mám tady zapojený teďkon, repráky, tohle mikrofon, optická myš, monitor, klávesnice. Tady máme datum a čas, tak k tomu není asi co říkat. Můžete si tady dát i zobrazit další hodiny nebo čas v internetu. Jo, tady tou možností je možný to synchronizovat. Tak, pak tady klávesnice a tady jsou možnosti klávesnice. Jak chcete, aby třeba blikal rychle kurzor, nebo jak rychle byste měli na té klávesnici psát, jak rychle by se tam opakovala ta možnost. Myš. Tak tady taky nastavení myši. Můžete si třeba přehodit levý a pravý tlačítko. Změnit si tady ty ukazatele. Rychlost ukazatelů. Nastavit si, po kolika řádcích se má posunout stránka a tak dále. Tak, pak tady jsou písma. Tady máte všechny písma, které jsou v tom systému nainstalované. Můžete si tady i doinstalovat další. Tak, pak tady máme přehrát automaticky. To je funkce, kterou taky jsem většinou vždycky vypínal. Tady vidím, že to je zapnutý, protože tu CD mechaniku už skoro nikdo nepoužívá. Ale tohle vlastně funguje ve chvíli, kdy dáte do té mechaniky CDčko, tak se vám tam zobrazí to takový vyskakovací okno, co chcete s tím udělat. Jestli třeba chcete na to CDčko vypálit nějaký věci, nebo třeba přehrát, když to bude audio, nebo když to bude film. Jo, je to možný tady, když tohle zrušíte, tak už se to nebude automaticky pouštět. Tak, co tady máme dál? Správce zařízení. Tak to je klasika, když dáte tady na startu pravý myší, na tlačítku start pravý myší a dáte správce zařízení. Jo, tak se vlastně vám otevře to samý. Tak tady vidíte všechno, co máte v počítači. Tuším, že už jsem na to taky dělal samostatný video. Tak pak tady máme uživatelské účty. Tady vidíte typ účtu. Můžete tady změnit název účtu, typ účtu, jo, že to nebude administrátor, bude to jenom ale uživatel.
Ale nemůže to být administrátor, když máte jenom jeden účet, tak to administrátor musí být. Pak můžete spravovat jiný účet, vlastně přidat nový. Tak pak tady máme zvuk. To je nastavení zvuku. Jo, přes jaký zařízení to přehráváte. Ty zvuky, jaký slouží pro záznam. Tady vidím, jo, vidíte to tady, že prostě nahrávám. Tady si můžete nastavit zvuky, komunikace, stlumit zvuky a tak dále. Tak pak tady máme firewall v programu Defender. Ten mám vypnutý, protože používám Asset a ten má firewall v sobě. Tak pak tu jsou možnosti indexování, 5000 položek indexovaných. Jo, to je vlastně seznam všech souborů, které jsou v počítači. Když dáte, spustíte vyhledávání, něco hledáte, tak jak rychle se díky tomu vám ten dotaz v podstatě najde. Tak BitLocker Drive Encryption mám vypnutý. Kdo chce, může si to zapnout, třeba si to nastavit na flešku, je to šifrování disku. Poradce při potížích, může se hodit, vyberete kategorii, vyhledáte problém. Tady máte vzdálené připojení k počítačům ve firemní síti, ale tady teď žádný připojení není aktivní. Pak tady ještě máme správce zvuku, RealTek, si můžete nastavit, jo, i mikrofon, i směšovač, takhle. Tady vidíte, jaký máte všechny konektory pro připojení reproduktorů vepředu i vzadu. A jaký jsou výchozí programy. Zvolte programy používané systémem Windows ve výchozím nastavení. Takže tady můžete nastavit výchozí, přidružit typ souboru, změnit nastavení automatického přehrávání, to jsem už říkal, nebo výchozí nastavení počítače přístupu k programu. Tak určitě to na vás, můžete to tomu věnovat jak vidím, několik hodin a všechno si to vlastně ty Windowsy přizpůsobit.